Ano, a dotazník s mistrem snowboardákem, se slanečkem. Tak já ne, kolik skoků jsem zraven z výsku nevyskočil? Já ne, ptá se na určitou otázku. Nefér. A kolika jsi z metrů výsku jsem skočil nejvíc? Taky. 50 metrů na kilometr do výšky. A co je váš nejlepší trik? Co je váš nejlepší trik? A jaký je váš nejlepší trik? Váš nejlepší trik? Zakoru něco, streetu. Ptajte se. To smrdí ti? Tož to ne, takové otázky. To... A jak moc? Vůbec. Co? Právě, že vůbec. Máš ho malého nebo sného? A pěkný záběr na kameru, je ne. Hej, čas, nech to volit. Ha ha ha.